hrášek, Barbie, zoo a ještě tam něco. Jablko. Jablko. Máte to odehrávat zoo. Tak naše představení se jmenuje Hugo v zoo. Žil byl jeden drak. Byl to tříhlavý drak. A ten měl nejraději ke snídani, k obědu i k večeři barbíny. Jednoho dne si zalétl na krásnou zoo. A tam uviděl, jak se procházejí krásné tři barbíny na procházce. A hned je sežral. Jenže toho dne to opravdu přehnal. Začalo ho bolet břicho. Kňučel, skučel a svědilo ho celé tělo. Kde se vzali, tu se vzali. Na jeho těle se objevily ďupky, kuchýře. Až měl celé tělo plné neštovic. A tak, jak skučel a kňučel a celé tělo ho svědilo, napadlo ho, že by mohl zalétnout do té zoo, protože tam bydlí moudrá zvířata, která jistě budou vědět, co by mu pomohlo. A tak hledal, kdo by mu poradil. Až najednou viděl kolem letět papouška. Papouškův pomeranč a hned mu bylo lépe. Hned jedno jeho křídlo bylo bez neštovic. Ale tělo ho svědilo dál a bylo to čím dál víc nepříjemné. A tak se rozhodl, že vyhledá další pomoc. Po cestě, když letěl kolem, potkal další moudré zvíře. Moudrému a největšímu zvířeti, co ke králi zvířat. Lindo. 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 A král zvířat předal drakovi kouzelný banán. Byl tak kouzelný, že nebyl ani vidět. Drak ho snědl a na jeho druhém křídle se objevila čistá kůže bez neštovic, ale pořád ho svědělo břicho a zvířata mu poradili, že musí hledat kouzelný strom, který ho úplně vyléčí. A tak letěl a hledal ten kouzelný strom. Jak zní první úkol, kouzelný stromek? Musíš vystříknout
vodu. Musí chrlit místo ohně vodu. To byl opravdu velmi těžký úkol. A pak si drak zaletěl k nejbližšímu potoku, nabral do chřtánu vodu a zkusil to. Zdravější.